Jednoduše hokej, jak je tento staroanglický sport nazýván ve světě, je tradiční olympijskou hrou, kterou hrají sportovci po celém světě již od počátku 19. století. Pro představu, Mezinárodní hokejová federace sdružuje 127 států, což je přibližně dvakrát víc než hokej lední či florbal. Kořeny tohoto kolektivního sportu sahají až do starověké Persie. Teprve až po 4000 letech během 19. století se začal hokej utvářet na anglických školách do moderní podoby, kterou známe dnes. Anglie díky svým koloniím hokej rozvezla do celého světa, až se na začátku 20. století dostal k nám. Jak můžete sami vidět, tento bezkontaktní sport, kdy proti sobě hraje 11 hráčů, je atraktivní nejen pro hráče, ale i pro diváky. Proto tento sport můžeme například vidět jak jednou za 4 roky na letních olympijských hrách, tak i na mistrovství světa či na nově vzniklé sérii turnajů World League, která se koná i u nás. Český hokej se tedy ve světě nestratí, čehož je důkazem i stříbrná medaile žen z olympijských her 1980, současná 21. pozice České republiky ve světovém žebříčku mužů, angažmá českých hráčů v prestižních týmech po celém světě a také účast našeho mužského národního týmu na kvalifikačním turnaji olympijských her v Japonsku v roce 2012. Možností realizace je tedy hodně. Pojďme se podívat na samotnou hru. Na hřišti o několik metrů užším než je fotbalové proti sobě nastupují 2 týmy o 11 hráčích, kdy 10 je v poli a 1 je brankář. Na střídačce může být maximálně 5 hráčů, kteří mohou neomezeně střídat hráče v poli. Hra je kontrolována 2 sudími. Utkání probíhá ve 2 poločasech o délce 35 minut, mezi kterými je 10minutová pauza. Cíl hry je jednoduchý – dostat míček do soupeřovy brány. Ale co není už tak jednoduché, je jakým způsobem. Poněkud těžký a tvrdý míček o něco větší než je tenisový může hráč ovládat hokejkou o délce 93 cm jen jednou stranou hokejky, a to plochou, proto je druhá strana kulatá. Jelikož je tento sport bezkontaktní, někdy je též nazýván hrou gentlemanů. Hráč musí přelstit protivníka jedině technicky, tedy pohybem z holí, nikoliv hraním a bráněním za pomoci těla. Nicméně hráč hokejkou může ovládat či atakovat pouze míček, nikoliv ostatní hole. Jestliže se překročí tyto pravidla, dojde k přerušení hry a míček rozehrává protivník. Poslední podmínkou k dosažení branky je, že hráč musí tečovat či vystřelit míček z půlkruhu obklopující bránu. A protože je to kolektivní sport, musí soupeřící strany takticky kombinovat neboli nahrávat si. Způsobů nahrávání, potažmo i střel na bránu, je hned několik. Nejjednodušší a bezprostřední push. Efektivní a spolehlivý smíkaný úder. Pohotový argentinský a často nejprudší klasický úder. To vše je tedy velmi jednoduše klasický hokej. Dalšími specifiky jsou trestné rohy a penalty, které sudí mohou nařídit při porušení pravidel bránící strany v útočné čtvrtině či kruhu. Trestný roh. Divácky atraktivní situace, kdy proti sobě stojí 4 bránící hráči společně s golmanem, kteří vybíhají z brány oproti početné převaze útočící strany, která útočí po nahrávce ze zadní čáry zpoza kruhu. Penalta a nově i nájezd na bránu je obdobný jako v jiných sportech. Sudí nařizuje tuto situaci po zvláště hrubém přestupku v kruhu.
Rozhodčí může přestupky trestat formou osobních trestů prostřednictvím karet. Navzdory faktu, že hokej je bezkontaktní sport, jsou hráči povinně chráněni holenními protektory a individuálně chrániči zubů či rukou. Nejvíce je obrněn brankář. S jeho propracovaným postrojem od helmy přes plastron, betony, kopny až po vyrážečku je schopen ustát střely s rychlostí až 130 km/h. A jaká je vlastně cesta k tomuto vrcholovému sportu? Začít můžete v každém věku. Od benjamínků přes mladší žáky až po starší dorost je mnoho příležitostí dovednostního růstu až po možnost trénování s českou reprezentací už od 16 let. Cíle mohou být vysoké, ať už s českou reprezentací nebo jako profesionální hráč některé z evropských či světových lig. Začít svoji kariéru v hokeji můžete kdekoliv po celé České republice.